Teda ročí, takhle já to zpracovávám, tak on je vždycky těžký vidět sám sebe a má nějakou představu, teď to vidí. Tak já jsem samozřejmě jako potěšená, no, myslím, jsem to moc líbí, ale samozřejmě jako nemám absolutně nadhled, takže to je tak všechno, co bych tomu řekla, že jsem asi nadšená, že nás do toho obsadila, že jsme mohli do toho. A Deniska? Ahoj, dobrý den. Já to taky zpracovávám, to je vždycky hrozně zákeřná otázka pro herce, když ten film vidí poprvé. Rovnou mají něco k tomu říkat, ale já mám ten film strašně ráda, teď jsem ho viděla poprvé a líbí se mi a zde jediný můj teď momentální poznatek, který můžu říct, že jsem strašně tlustá, už nikdy nebudu jíst, ale já to všechno zpracovávám, nezlobte se, ještě musím ty odpovědi najít.